Next Video Converter je velmi opět jednoduchý program pro konverzi neboli převod formátu. Stisknutím na Atmový vybereme formát, který budeme chtít převádět. Já jsem si vybral formát soubor ve formátu AVI. Stiskneme otevřít. Zde se nám objeví výstupní formáty. Tentokrát si zvolím formát Mobile MP3 4, takže MP4 zvolím. Můžeme dále nastavit další nastavení výstupního souboru. Můžeme vlastně rozlišení, vlastně bitrate, což je datový tok, počet snímků. Dále můžeme nastavit, kdy video začne, kdy skončí. Máme tedy OK. Dále stiskneme Start. Že po ukončení konverze můžeme zkontrolovat opět výsledný soubor. Zde vidíme opět velikost 4,52 MB, takže vidíme, že soubor je připravený pro to, aby jsme ho vložili do našich mobilních zařízení.